vlastně celý můj život, jestli má Olomouc. Já jsem měl takový respekt u těch rozhodčích, že toto jsem si dovedl zařídit. Bohužel musím říct, že dneska tolik hráčů a tolik osobností na hřiště neběhá, tak je to vidět. Takže já když teďka říkám hráčům, jestli se bojí hrát před 200 lidma, tak to je prostě směšný. My jsme hráli před 7000. Mám tu minutu, ale jsem tam na tabuli. No. Určitě mě to štvalo, že jsem nikde vlastně netrval první ligu. To, že se nepíše o druhé lize, to je ostuda. Kdybych tady zůstal, kdyby zhrál, tak jste možná hráli ten Champions League. Ahoj Sigmáci, vítejte u 17. epizody podcastu Sigma jede a se mnou je tu dnes bývalý fotbalista, trenér, sigmácká legenda Oldřich Machala. Odo, ahoj. Ahoj, těším mě za pozvání. Tak já musím na úvod zmínit to, co je s tebou neodmyslitelně spjato, a to je tvůj rekordní počet startů za Sigmu, kterých máš vlastně 415, utkání si odehrál v modro-bílém dresu, tak jak se na to takhle zpětně, když ti to připomenu, a díváš? No, je to hezký, samozřejmě 415 zápasů. Myslím si, že teď už je to takový spíš nedosažitelný, i když hraje Petr Žele, který má taky těch zápasů strašně moc, nebo už to překonal, ale prostě hrál jsem všecko za Sigmu, odehrál jsem tady vlastně celý můj život, je Sigma Olomouc. Musel jsem samozřejmě něco překousnout ohledně zdraví a toho všeho, ale to je prostě normální. No, 415, tak je mám. No. No, je to určitě úctyhodný výkon, ale co mě zaráží ještě víc, nebo spíše překvapuje v tom dobrém slova smyslu, tak je vlastně těch 173 utkání, které si odehrál v kuse. A já jenom přiblížím pro fanoušky, že to bylo mezi říjnem roku 94 až srpnem roku 2000. Tak jak je to vlastně vůbec možné hrát tak dlouho? Já už jsem o tom mluvil, no, tak občas máte nějaký zdravotní problém, který musíte překousnout, že byla třeba teplota nebo nějaké menší zranění. Samozřejmě i ta forma musí být, protože jinak byste asi nehrál taky. Že je to vlastně 6 let, když to vezmu, krát 30, je 180 zápasů. Ano, ano. Takže asi takhle to bylo, no, že všeho chuť taková, jo. Forma, i to, že něco překonání, tak to bylo prostě. Nicméně 6 let je opravdu dlouhá doba. Je něco vlastně takové v dnešní době? Bylo by něco takového možné, aby třeba některý fotbalista hrál 5-6 let v kuse? Nevím. Musím říct, že jsem se potom ani nepíděl vůbec. Jestli to je možný, možná jo, já nevím, jestli třeba Petr Žela odehrál takový zápas, tolik, ale fakt nevím. Vnímal to třeba během těch 6 let, že si nic nevynechal, počítal si třeba ty utkání nebo předhazovali ti to novináři, spoluhráči? Musím říct, že jestli to byl ten rok 2000 už potom, tak vím, že jsem potom nenastoupil jednou a trénoval to Leoš Kalvoda. Tak jsme se o tom bavili spolu a říkám, Leo, já nemám vůbec žádný problém, jestli hrát nebudu. Myslím, že to byly dokonce Blšany tady nebo něco takového. A říkám, nemám s tím vůbec žádný problém. Tak už jsem něco odehrál, takže já jsem na tom tak nelpěl. Přesto skutečně ty si o tom už mluvil, muselo se tam vlastně sejít několik faktorů, především ta sportovní forma, ta je nejdůležitější, ale potom samozřejmě také zdraví, různé drobné zranění, nějaká teplota, cokoliv z toho, co jsi zmiňoval samozřejmě. Zeptám se třeba i na karetní tresty, jak to bylo s těmi, protože tam taky může no, vystavit to stopu. Jsem neměl. Musím říct, že jsem vždycky si to zařizoval u rozhodčích tak, že jsem mu řekl, aby mu zaprvé nedával, když to bude nutné, prostě, že ten zákrok nebude zas takovej, takže si myslím, že já jsem měl takový respekt u těch rozhodčích, že toto jsem si dovedl zařídit, ale za druhé jsem nebyl takový hráč, řeknu teď jako třeba Řepka, jo, spíš jsem víc hrál jak Řepka, který byl takový tvrdší od podlahy, a, no, takže to bylo asi tady ty dvě věci. Teďka vlastně v současném kádru Olomouce tak Ondřej Zmrzlý nedávno chyběl v sestavě po 36 utkáních, což samozřejmě s těmi 173 je jenom část a zlomek, ale byla to nejdelší série vlastně v lize, tak zajímalo by mě, jestli to něco vypovídá o té změně třeba toho fotbalu, nebo o tom, že se hráči více rotují, že jsou kádry širší, nebo že jsou třeba jenom hráči křehčí. Možná jste řekl, že samozřejmě se ty hráči rotují teďka, to je pravda. Ale na druhou stranu vás musím říct, že těch kvalitních hráčů, já vím, že jiná doba, za nás bylo daleko víc, jak je teď. Protože si myslím, že spousta hráčů by měla problémy na lavce teďka sedět. Když si vzpomenul ty jména, co hráli, nebo už
Hapal, Látal, jo, to jsou takový Honza Máruši. Jo, to byli takový hráči špičkový, že v obraně Saša Boky, že jo. V útoku byl Milan Kerber, nebo tady byl Niki Lauda. Jo. To byli takový fotbalisti, prostě, že říkal, dneska to prostě nevidět. Bohužel musím říct, že dneska tolik hráčů a tolik osobností na hřiště neběhá, tak je to vidět. A čím si vysvětluješ tady ten, řekl bych, úbytek tady těch kvalitních hráčů? Tak zaprvé je to i dobou, vás musíme říct, že tehdy žádný internet, jo, Instagram, nic takového nebyly a že byl prostě fakt jenom sport, byl fotbal, OK. Jo. Dneska máte tady těch zálib tolik, jako hlavně ty počítače. Jo, že to i odrazuje, to je jasná věc tady u toho, ale zase myslím, že druhá věc je to, že ty děcka až takový zájem o ten sport nemají, jak bylo dřív. A ty jsi měl Instagram, ty máš Instagram třeba? Ne, já nechci. Nechci. Ani Facebook, nic takového, to nebudu číst. No, když se bavíme o tom internetu, zkoušel jsi někdy třeba zadat svoje jméno do Google a co tam vyběhne? Jo, tak to je jasný, jo, že tam vyběhlo spousta věcí, které si vůbec ani nepamatuju, jo, určitě. Já se přiznám, že jsem to včera v rámci přípravy na ten dnešní rozhovor udělal a hnedka na Wikipedii na mě vyskočila věta, která tě vlastně popisovala a bylo tam napsáno, teď cituji, jako hráč byl konstruktivním typem stopera, který se nebál vyvést míč až do pokutového území soupeře. Tak jak moc je to pravdivá informace? Je to pravdivá informace, ale říkám, tehda těch hráčů takových, jako co si spomínal, bylo mužstvu hodně, nebo já řeknu teda o více, jo, když tam třeba hrál Karlec, jo, o Spartě, jo, nemusím ani Novotný, nebo Chovanec, Honza Berger. Těch hráčů bylo v každém mužstvu takových, říkám, bylo 8 osobností a hlavně teda ti kluci uměli hrát fotbal, skoro všetci, což na rozdíl dneska není. Nabízí se vlastně otázka, jak se za těch, řekněme, 20, 25 let změnil vůbec fotbal. Dost často se zmiňuje to, že je to dneska spíš taková atletika s míčem, že je to hodně postavené na té fyzičnosti, datech a tak dále. Určitě se změnilo, to je jasný. Ten fotbal byl jiný. Jo, jsme hráli my před těma 25 letama, 30 letama, to 100%. Jakože dneska je to více běhá, jako takhle, jako, ale ti fotbalisti byli daleko kvalitnější tehda. To 100%, že byli kvalitnější. A jak říkáš, no dneska je to spíš o té atletice, no, než o tom fotbale. A co třeba z pohledu taktiky? Protože ty samozřejmě si dostával pokyny od tehdejších trenérů, sám si potom vydal na trenérskou kariéru, tak jak se třeba změnil i pohled tady té teorie přípravy? No, to taky moc. Jako u každého trenéra to bylo jiný, tak jako pan Dunaj, když tady byl, že jo, to tak až moc o taktice nebylo. Ale zase uvedu příklad pan Brickner, tak to už bylo a to už vezmu aj rok či 30 let zpátky. A teď se bavíme o tom, že ten fotbal je rychlejší, atletický, ale dovolu si tvrdit, že už tehda i my jsme to hráli, že jsme hodně napadali, jo, vzpomínám si, že tady přijela Sparta, Slávie. Všetci měli s tím velký problémy a říkali, že tady je to strašný problém s náma hrát. Jo, a jednu dobu, myslím si, že to byl jeden rok, že jsme tady všechny utkání vyhráli a ztratili jsme jediný bod a to byla Viktorie Žižkov. Všechny jsme porazili. Jo, takže měli obavy přijet do Olomouce, protože věděli, co je tady čeká. Takže i tehdy jsme běhali a za pana Brickna to bylo normální. A byl to, řekněme, takový jeho rukopis? Právě ten vysoký vlastně, pressing? Jako říkám, jako přijela Sparta, měla strach tady hrát, protože věděla, co je čeká. Ale těch mužstev takových, kde třeba bylo tady toto, co třeba v Olomouci napadání pressing, tak třeba na Bohemce, tak tam se hrálo tak těžce, protože jste věděl, že dostanete nakopany. Strašný boj, že to tam bude špatný hřiště, takže to nám moc nevyhovovalo, ale Bohemce bylo strašně těžký tam hrát. Čili byl to nejneoblíbenější soupeř? Každý mužstvo mělo jako svoje. Jo, když ještě vezmu Federál třeba, když byla Nitra, nehráli, tak jsme viděli, že je porazíme. Jo, ale třeba když tady přijel Slován, jo, anebo někdo takovej, třeba Petr Žálka nebo něco takového, tak jsme měli třeba problémy tady s těma mužstvama, ti hráli úplně jiný fotbal. Jo. Takže to tak bylo specificky. Možná i teď to je. Nebo Dukla Praha, když vezmu, no, jsme viděli, že prohrajeme, nebo máme strašný problémy s Duklou. Jo. Takže říkám, ale to je možná i teď.
Já se s dovolením vrátím ještě k tomu Karlu Bricknerovi, kterého ty jsi zmiňovala samozřejmě idolem, myslím si, že některých i dnešních trenérů. A jak je tvůj pohled vlastně na současné vedoucí mužstev, trenéry? Vidíš tam někoho, kdo by teoreticky mohl následovat třeba tu úspěšnou kariéru právě Karla Bricknera? Tak máme dobrý trenér, určitě ne. Teďka to dokazuje Trpišovský, ne? Pavel Hruba, jo. Teďka Michal Bílek, jo. Si myslím, že to, co tam dělá za práci, to je skvělý. 100% máme. Mě jenom mrzí jedna věc, že furt říkáme, že tady je špatná liga, jsou tady špatní trenéři, nebo takhle. Vůbec to není pravda. Když se podíváte teďka v té Spartě, jak se to točí, ať tam přijde kdokoliv, tak s tím má problémy. Přijde do České ligy, teď je tam pan Priske. Vidíte, jak to vypadá, že s tím má problémy. Píše se o tom, jak je to progresivní trenér. Přijde do Sparty, je to trošku jiný, takže nemyslím si, že nemáme trenéry. Máme velmi dobrý trenéry, kvalitní trenéry. Hodně se připravuje. Já bych řekl, že máme jedný z nejlepších trenérů a vůbec se to nebojím říct v Evropě. Vůbec se to nebojím říct. A jak bys zhodnotil třeba olomouckého kouče Jilka, potažmo výkony olomoucké Sigmy v té letošní sezóně? Tak pan Jilek je pracovitý trenér, to je vidět, jako na to umí ten rukopis je znát. No, takže určitě kvalitní trenér, takže těžko se mi to hodnotí takhle, protože mrzí mě, že lidi nechodí. Jako, že když tady přijde 2000 lidí, no, tak to je tragédie. Na druhou stranu musím říct, že taky taková ta, že se to buduje strašně těžko, jako jo, za 2-3 zápasy, že to trvá možná půl roku, rok, aby ta Sigma hrála, aby chodili lidi, aby se sem přilákal, tak musíš aspoň ten půl rok ty zápasy vyhrávat doma. Já vím, že je těžký tady Sparta, Slávie, ale Slávie se tady porazila, ale porazit Borovku, Brno a takový mužstva, který v uvozovkách nemají takovou kvalitu, tak to je prostě ono. Když nevyhrajete se Zbrojovkou, nevyhrajete s Libercem, jo, tak prostě ti lidi chodit nebudou. Bohužel, musím říct, bohužel. A mrzí mě to, že chodí 2000 lidí a ta atmosféra je hrozná. Špatně se hraje hráčům. A pamatuju doby, kdy tady byl nervaný, takže mě se hrálo dobře. No, to mě právě napadla ta otázka, jak vlastně člověku, který je na hřišti fotbalistovi, to může vlastně v hlavě pomoct, když má za sebou plnou tribunu, který ho vlastně podporují. Naopak třeba soupeři to dokáží trošku znepříjemnit, tak je tam asi rozdíl, než hrát před prázdnými tribunami. Jsou hráči, kteří, když přijde plno lidí, tak to v úvozovkách řeknu, že jsou takový připostralí. Ale jsou hráči, kteří, byl jsem to i já, musím říct, že byl jsem to já, kteří, když viděli, že tady je plno, strašně jsem se těšil. Moc mě to nabíjelo tady toto úplně, jako jo, já jsem byl úplně v sedmém nebi, když tady bylo plno skoro furt, takže jsem to měl hrozně rád, tady toto. A ještě když byly poháry, tak to bylo úplně něco jiného. Takže já jsem to měl rád, musím říct. Ale já říkám jednu věc ještě, když se k tomu vrátím, že bylo plno, tak já jsem tady začal vlastně ještě za dorost hrát. A to byly před zápasy, před Sigmou. Ne každý, ale byly třeba za ten ročník třeba takových 7-8 zápasů. A to už jsme hráli my dorostenci a bylo tady 7000 lidí. Takže já když teďka říkám hráčům, jestli se bojí hrát před 200 lidma, tak to je prostě směšný. My jsme hráli před 7000. Že tady byl narvaný potom. A druhá půle, tady už bylo 9000 lidí. Úplně někde jinde. Je pravda, že asi s tím dneškem je to nesrovnatelné. Samozřejmě říkám, je jiná doba, je to prostě jinak, ale je to škoda. Ty jsi v Olomouci strávil mnoho let, ale doslechl jsem se také o tom, že si údajně odmítl jednu dobu i nabídku od Dukly Praha, která byla tehdy, troufám si říct, narvaná reprezentanty. Tak jednak zaprvé, jestli to je pravda, eventuálně jaký k tomu si měl důvod, že si to odmítl? No, je to pravda, ale to jsem byl na vojně. To byla vojna, dvouletá, a já jsem byl ve VTJ tábor a druhý rok jsem měl jít do Dukly Praha. Nechtěl jsem tam jít, odmítl jsem to fakt, protože a byl to teda velký problém za komunismu, to byl obrovský problém, jo, protože ze vším všudy. Argumentoval jsem tím, že bych tam nehrál, nebo bych měl problém, protože to musel bylo úplně, to byl sám reprezentant té hra. Samozřejmě jako je dobrý, že byste se tam dostal ve druhé
Vás byste nehrál třeba. A u mě byla jedna věc, že jsem se chtěl vrátit. Tady jsem, prostě to Olomouce. Měl jsem i jinou nabídku, měl jsem i z Bohemky nabídku, kdy byla, ta byla taky narvaná reprezentantama, takže tam byla taky. Jednu nabídku jsem měl ještě ze Sparty potom, ale to mě tady nechtěli pustit, takže nabídek bylo pár, ale já jsem byl tady spokojený. A zpětně lituješ třeba, nebo litoval jsi tehdy, že třeba něco z toho nevyšlo a že nějaký přestup se nerealizoval? Určitě, mrzela mi jde trochu ta Sparta, toho 100%, protože tehdy Sparta byla špička, top. Dneska je to oba si Slávie, Sparta i za něma, teda to bylo obráceně 20 let, furt Sparta, takže tady to mě asi mrzelo, to jo. Nicméně cílem každého fotbalisty je určitě dostat se také do národního týmu. A to by se to podařilo, byť jsi připsal vlastně jeden start za český národní tým. Jo. Bylo to v 96. roce v Maroku při utkání proti Nigérii. A víc to bylo ještě kuriozní v tom, že vlastně ty jsi nastoupil na jednu minutu. Jo. Tak by mě zajímalo, jestli jsi rád, že jsi se do toho nároďáku dostal, že vlastně ten start tam máš, anebo to taky naopak bylo třeba terčem různých típků a od kamarádů. No, byl jsem rád, že jsem se tam dostal. Samozřejmě ta minuta, to je tak smíchu, jako jo, tady v tom, ale já jsem tam nebyl jenom na jeden zápas, byl jsem i třeba doma, jsme hráli v Jablonci, teď nevím, jestli to bylo s Irskem nebo s Maltou, já už to ani nepamatuju, ale do těch zápasů jsem nenastoupil, jo, což mě samozřejmě mrzelo, aspoň na chvíli, ale do těch zápasů jsem prostě nenastoupil, takže mám tu minutu, ale jsem tam na tabuli, no. Ty jsi po angažmá vlastně vydal na trenérskou dráhu. Mrzí tě třeba to, že jsi někdy zatím neměl možnost trénovat třeba v první ligu? Já jako mrzí 100%. Já si myslím, že kdo by nechtěl trénovat ligu. Kdo by nechtěl trénovat v Olomouci? Samozřejmě jsem chtěl trénovat tady v Olomouci. Dopadlo to, jak to dopadlo. Každý klub má právo na to vybrat si, jakýho chce trénera. Takže určitě mě to štvalo, že jsem nikde vlastně netrénoval první ligu. A prozradíš, zda to třeba někdy bylo blízko, na spadnutí probíhla nějaká jednání? Jo, bylo víc takových mustev, jo. Mm-hmm. Určitě z ligy byly 4-5 mustev takových i na Slovensku. Jo, nedopadlo to. Jo, byly. V rámci té druhé ligy, když se to vlastně srovná s tou první, v čem ty vidíš vlastně ten největší rozdíl? No, ve všem. Zázemí, jedna věc. Vemte si hřiště, jaký jsou, stadiony. To je prostě těch poznatků, nebo toho je tolik, co je prostě jiní hráči, jo, nemají takovou kvalitu. V klubech prostě je málo dobrých hráčů, jo, ve druhé lize, spíš jsou takový ty atletičtí hráči. Těžko se to vybírá, jo, pokud není tolik prostředků, nedostanete tam skoro nikoho. Druhá liga nikoho nezajímá, tady ze sdělovacích prostředků. Až teď konečně jsou aspoň ty zápasy v ČT, jo, že něco aspoň ukazují, ale jinak, jako, když si vezmete a objeví se tam potom článek, že tady Sigma Bčko hraje a máte tam jenom výsledek, no, tak to je ostuda. To, že se nepíše o druhé lize, to je ostuda. Já se možná na to olomoucké Bčko zeptám. Vnímáš to jako dobrý krok, to, že vlastně ze třetí ligy se podařilo postoupit do té druhé? To znamená, že třeba některé hráče vlastně Sigma mohla udržet a nemusela je posílat na hostování, aby se vyhrali? Já si myslím, že 100% je to dobrý. Pro ten vývoj těch hráčů tady, že jste připraveni, ta druhá liga, i ta příprava je skvělá na to, protože to je víc soubojový, jak ta první liga. To je sám souboj. Takže 100% tady ti kluci se obouchají a jsou připraveni na ligu. Určitě. A poslední dotaz pro tuto sekci, možná pro doplnění některým fanouškům. A prozrať, co ty teď aktuálně děláš, jestli někde trénuješ nebo si užíváš fotbalového důchodu? Já jsem Mika v Prostějově, jsem u mládeže, takže myslím si, že jsme si pomohli tak s obou stran, protože si myslím, že i v Prostějově jsem udělal kus práce, protože se spadlo z druhé ligy a ta nálada tam moc dobrá nebyla. Jo, takže jsme se pokusili jako o ten návrat do té druhé ligy, což se podařilo, vyhráli jsme to o 10 bodů. A ten cíl byl takový, aby jsme se tam udrželi a aby jsme byli klub, který tam prostě vydrží. Jo, a to se myslím, že povedlo taky, že jsme skončili první rok 8., což bylo nejlepší umístění jako jo, Prostějova vůbec ve druhé lize. Takže z toho pohledu jsem rád. A prostě mi to teďka vrací v tom, že jsem se mohl vrátit, protože ten klub je dobrý, kvalitní. Vzpomínám si, že byl
tady takový taky, že těch lidí tam není tolik, uh-huh. že to dělal Jirka Kubiček, pan Gajda, tam to dělal pan Jura, jo, ještě s pár lidma, což si myslím, že je lepší, že mám tolik do toho nekecají, těch 30 lidí, nebo kolik je. Takže 100% sebrat a oni mi pomohli taky. Tak já mám teď pro tebe připravených 8 dvojic, z nich tě vždy poprosím, aby jsi vybral jednu ideálně bez přemýšlení, vždy tu, která je ti blížší. Tak pivo nebo víno? Pivo. Posilovna nebo běhání? Běhání. Divadlo anebo koncert? Koncert. Sníh nebo pláž? Pláž. Basketbal nebo házená? Musím říct, že oba, ale teďka i házená. Házená. Hmm. Být radši hlavním trenérem ve druhé lize nebo asistentem v první lize? Hlavním ve druhé. Spíše Roztok anebo Oldenburg? Roztok. A vesnice nebo město? Město. Tak já jsem tam v té předposlední otázce zmínil ještě i vlastně to tvé krátké působení v Německu, tak se možná ještě s dovolením zeptám tady na to, jak vlastně vzpomínáš na to tvé působení za hranicemi. Bylo to takový dobrodružný tehda, to byl rok 91, dneska už je to 30 let, to je strašný. Ale byli jsme tam jedni z prvních vůbec v Bundeslize, který jsme se tam potkali. Tam myslím Chaloupka před náma, Arnold Kralec tam byl taky, jo, který tam udělal velmi dobrý jméno. A my jsme tam byli vlastně v Roztoku 3, já jsem tam byl, Roman Sedláček a Franta Straka. A mohli hrát dva tehda, takže to bylo daleko složitější. No, takže, ale vzpomínám na to rád v Roztoku, i když to bylo jenom půl roku, protože tam byly nějaké problémy a já jsem tam nechtěl zůstat potom, že jsme hráli dva, i když jsem potom hrál a oni tady byli asi dvakrát, třikrát, abych tam zůstal, já už jsem tam zůstat nechtěl a šel jsem radši do Oldenburgu, tam hrál Radek Drulák, vydržel jsme tam, nebo já jsem tam vydržel rok a půl, kdy vlastně ten půl rok, co jsem tam byl, tak jsme hráli o postup a skončili jsme, myslím, o skóre jenom za Bielefeldem, nebo teď už si, nebo Uerdingenem. A vzpomínám si na vám ještě, že bylo úplně narváno, jo, ti lidi, jak byli úplně z toho hotoví, celý, že i když jsme nepostoupili, tak to byla ohromná sláva. Takže na to vzpomínám velmi rád. Jsme teď v sekci, kdy jste dostali prostor vy, fanoušci Sigmy, a já rovnou začnu prvním dotazem, který je od Martina a ptá se, jak se změnila životospráva fotbalistů od doby, kdy jsi hrával ty? No tehle to ještě tak nebylo, jak je to teď, musím říct, ale už za pana Bricknera jsme to, jako už jsme to měli takový, že už jsme nejedli, řeknu teďka, takový ty špenáty, nebo jakoby ty těžké jídla, jo, jak řízky, nebo něco takového před zápasem, už byla i tehle taková ta, jak jsou špagety, nebo něco takového, takže změnilo se, teď je to taky dál samozřejmě, ale už tehle jsme byli takový navyklí na ten profesionalismus. Tak, druhý dotaz je od Lukáše a ptá se, jaký byl váš nejoblíbenější spoluhráč? No, tak to je těžko. To je těžko říct, protože tady bylo tolik. Vzpomínám na tu éru tady, jak byla těch pohárů. Samozřejmě Honza Bároši, skvělý hráč, skvělý kluk. Milan Kerber, Jirka Vaďura. Prostě těch hráčů bylo tolik, to bych musel vzpomínat strašně moc. A třetí dotaz je od Sigmáka Martina a ptá se, jestli chodíš a navštěvuješ utkání domácí Sigmy Olomouc. Chodím pravidelně, když můžu. Jo, takže teďka mi to nevychází, teď s Prostějovem, teď taky nemůžu přijít na ten zápas, ale když jsem doma, nebo když něco nemám, každý zápas, to je jasný. Tak Vojta se ptá, kvůli čemu nebo proč jsi rozhodl ukončit svou aktivní fotbalovou kariéru? To byl rok 2000 a vlastně jsem měl 37 a tak jsem si říkal, že už by to možná stačilo za těch několik 20 let. A i s tím Jirkou Kubičkou jsme měli takovou dohodu, jo, že potom tady zůstanu. Jo, takže mě se končilo dobře. Jako takhle. Možná jsem ještě mohl hrát, i mi spousta i tady trenérů říkalo, že kdyby hrál, tak možná, že jsme jeden rozkončili druzí. A to bylo potom později, že kolikrát to bylo rok 98, nebo jak tady byl pan Kotrba, tehda ještě. Tak ten mi říkal krásnou věc, říkal, kdybych tady zůstal, kdyby zhrál, tak jste možná hrali ten Champions League, která to byl takový ten nultý ročník, nebo něco takového, tak to mě potěšilo. Ale mi se končilo dobře.
A poslední dotaz je od fanouška Štěpána a ten se ptá, jaký máš vztah k HFK Olomouc? HFKčku dobrý. Teď už je to takový složitý období. Udržil jsem to období, kdy to bylo super, když jsme hráli vlastně o postup do ligy. Před 10 lety, nebo kdy to bylo. A teď ten klub je někde jinde, mrzí mě to, že to je takhle, že takovej klub, který má tak špičkový zázemí, že prostě nejsou peníze na to, abyste hráli vyšší soutěž. Možná, že i ta spolupráce teďka s tou Sigmou Olomouc, i když byl jsem tam já, byl tam Kebit před 5 rokem, tak si myslím, že jsme to trošku nastavili, aby ta spolupráce tam byla a myslím si, že byla. Ale ten klub by měl vypadat jinak. Já se možná ještě vrátím k tomu utkání vlastně tenkrát, jestli si dobře pamatuju, proti Bohemians, že se hrálo postup do té první ligy. Myslíš, že kdyby tenkrát HFK vlastně vyhrálo to utkání, z prvního místa šlo o ligu výš, tak že by třeba dneska ten klub byl někde jinde, nebo by to mohlo mít jepičí? To nevím, ale tehda samozřejmě takový ty zákony byly jiný, jo, že pan Dostal vlastně tam z toho hazardu mohl dávat peníze, potom se to změnilo ten zákon, takže už těch peněz tolik nebylo. Takže to nevím, jestli by se něco takhle změnilo. Změnilo by se to, že HFKčko bylo zapsané to, že hrajete ligu. To určitě, jako si myslím, že zlatým písmem, že to bylo zapsané. Ale takhle do budoucna to nevím, no. Protože ty peníze potom ubíjeli a už jich nebylo tolik. Tak mrzí mě to, že ten klub prostě není tam, kde by měl být, protože ty podmínky jsou tam velmi dobré. Tak, tím jsme vyčerpali všechny dotazy od našich fanoušků a před námi je poslední část, čili naše challenge oblíbená. Zeptám se, jestli jsi připravený. No jasně. Tak jo, pojďme se podívat, jak se ti bude dařit. Tak jo, míč je tak tvůj. Tak jdeme na to, jo. První pokus. Tady odsud, jo, můžu, jo? Ano. Ježiš, to je málo. Na půlku to je teda hodně málo. Tak zkusím ještě jednou. Tak, zkus ještě možná přitlačit co nejblíž středovému puntíku. Dal to tam někdo, já, jak říkal? Dal, podařilo ten, se. No. Víš aspoň, že to mám stejný, jo? Že ten rozpíl je stejný. Jo? 32. Rovných 28 metrů. Kolikátej jsem? Poslední? To si myslím, že ne. Tak tohle byl 17. díl našeho podcastu Sigma jede a já bych vás moc rád pozval na poslední domácí utkání tohoto kalendářního roku, které odehráme v sobotu od 15 hodin proti Jablonci. Všichni jste zváni, dorazte na stadion.